13. kilometr. Takhle to je, pohodě. Mám tady 29. kilometr. Lízka křičí jak prase. Jdu asi kilometr, zkusím to rozchodit, uvidím, co to dělá. Kurva, i kdybych to měl dojít. Nějaké 35. kilometr. Teďka jsem rozhýbal. Zlevím mě trošku náhada pravý kolena. Tak uvidíme, jestli to dojdu, dojdu nebo doběhnu. Ale zatím běžím, takže dobrý. Na to přežiju úplně. 39. kilometr. Poslední karbosnek jsem si dožral. A to už, kdybych měl chcípnout, ať tam po čtyřech. Tak to kurva dám do prdele. Tak, pojďme se v cíli. Máme do cíle. Máme poslední průlet cílového prostoru. A to je distance, kterou...